Čo si dostala vysílačku, Čako? Čo si dostala vysílačku? Aha. Čo som Miran? Ja som Milo nebyla zapas, že sme si bývali tam. Holman! Holman! Já jsem měl tak chvilku čas, jako ten dobo. Není zač! Říká, není zač! Sám! Pak můžeš, hej! Pojď, dojeď! Nema! Hej! Sam! Hej! Hej!
jsme jim dali. No. To si no. Nebyl jsi rádi vůbec, kdy rozehnáte. Že to je, že v posledních pěti minutách to začnou dávat, tak jsem nečekal. No. Ty krása se jim varno. Odpor hráčů z hradce kvůli.